Dalším bodem 7. je usnesení zastupitelstva města 16.4.2015 dotace a strategický plán. Starosta, čili já jsem předinformoval na radě číslo 18 o přípravě zpracování žádosti z dotace z MMR IRO, výzva 24 parkoviště, výzva číslo 36 hasičská chovnice Levky, výzva číslo 39 chovnice Centrum. Dále konstatuji, že protože tento dotaz se zde může objevit, že v současné době do dnešního dne neobdrželo město žádnou dotaci ani vyrozumění o dotaci získání. Čekáme. Takže ta informace byla chybná? Ne, byla to informace zpracovatele žádostí, který nás navštívil, konstatoval nám nějaký názor, ale řekl, vyčkejte oficiálně dokumenty z ministerstva. Tento dosud nenušel. Ta diskuze. Pokud tomu tak není, takže usnesení 7 zní. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o dotacích a strategické plánu města. Kdo je pro přijetí usnesení? 10, jestli se neměl a někdo odešel. Takže 10. Kdo je proti? 10. A proti bylo kolik?